Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u mého dalšího custom challenge runu ze hry The Binding of Isaac. A dneska tady máme hodně zajímavý custom challenge a jmenuje se Level viditelnosti 0. Přišel od člověka, který se na YouTube jmenuje Bedík3CZ. A v podstatě máme Polyphemus, Max's Head, Sacred Heart, Max Damage na 250, Raw Liver, D20, Lucky Food, Bucket of Lard, Pentagram a Sad Onion. Nemůžeme měnit Space Bar item, jak je jasný. Postava je Maggie, jak si můžete všimnout. Máme povolený Super Secret Room a shop jenom jednou, ostatně zakázaný nebrat itemy, jako je Brimstone a takový ty, který by to dělali opravdu divný itemy na lítání. A máme se dostat k Isaacovi a nelekat se vlastních slz, tak se necháme překvapit, jak ty naše slzy vypadají. Tohle bude vážně zajímavý. Já když jsem na to poprvé kliknul, tak jsem si říkal, co se to sakra děje. Protože tohle je vážně něco, co jsem ještě nezažil. Ani si nejsem jistý, jestli se to dá normálně v Isaacovi zažít. Nicméně uvidíme, kolik dáváme damage. Wow. Tak asi si můžeme vzít tohle, předpokládám. A nepůjdeme do treasure roomu, protože ani nemůžeme. A půjdeme dál hned. Uvidíme, zkusíme udělat speedrun. Schválně, jak rychle se dokážeme dostat skrz tu hru. Protože cítím se jako, že žádnou pomoc nepotřebuju. Ve smyslu toho, že bych měl sbírat itemy a chodit do shopu a podobné věci. Takže zkusíme udělat jenom co nejrychlejší run. No a uvidíme, jak to půjde. Tak, už jsem... No tak, ještě, kdybych měl Spectral Tears, tak by to bylo naprosto úžasný. Ale ty bohužel nemáme, teď mě zachránila Keep of Me, naštěstí. Už jsme ztratili polovinu modrýho srdce. Jde to s náma hodně z kopce. Tak, to bylo jen tak. Podíváme se na modrý srdíčko tady. A je tam. Můžeme použít D20, proč ne? Je tam karta Death. A to je poměrně dobrý. Ještě peníz tady máme, ale tady jsem... To jsem udělal blbě. Já jsem to modrý srdíčko chtěl, nevadí. Půjdeme dál. A budeme budeme doufat v damage upgrade, nedostali jsme damage upgrade, i když vlastně to je jedno, protože máme max damage na 250, takže Steve je daleko lep. Já jsem sem vůbec nechtěl jít, nevím proč jsem tam šel, každopádně nail a to nechceme, takže půjdeme sem. Počkáme si na nějaký angel room, tak nějak mi to připadá, že je to trošku takový zbytečný brát si další item, který by nám dal výhodu. Na jednu ránu sebereme všechny tyhle tři typany, který jsou poměrně dost nepříjemný, pokud se nemýlim. No tak, zatoč. A ty nemusíš zatáčet ani, jenom tref sem. A jdeme si vzít bombu. Pardon, teďka mi někdo napsal SMSku, ale já jsem byl natolik prozíravej, že jsem si, jak se tomu říká, vypnul zvuk, to znamená, že jste nic neslyšeli, a? To jsem dobrý, co? Já si říkám, tyhle ty paní, a pak zjistím, že to vůbec není ups, tyhle ty paní, ale jej, tyhle ty paní, protože je naprosto jednoduchý je zabít. D20, počkáme, až někde na zemi bude daleko víc nepříjemných objektů. Ono to nezabilo na jednu ránu. Co se sakra stalo? Co se tady děje? Jak to, že neumřel? Divný. Keep of Meat. Sem nepotřebujeme, ale podíváme se tam. Jasný. Použijeme to. Klíč. No, může se nám někdy hodit třeba na něco. Uvidíme. Ale pochybuju o tom docela. Já jsem to D20 měl použít tady až. Já jsem trubka. Tak třeba se nám podaří i tady nabít
i když o tom dost silně pochybuju. Mrtvej a dal nám dokonce i to, jedno modlí srdce, dle očekávání, nutno dodat, nebo jsem tu dítve nemohl použít tady. V podstatě jsem měl spousty příležitostí použít, ale ani jednou jsem toho nevyužil. Třeba nám něco dá, hele. Já myslím, že si můžeme dovolit trošku srdcí mu dát, protože nevypadá jako, že bychom je někdy v blížší době potřebovali. Peeper's Eye, the peepa? A klidně můžeme. Pravděpodobně nebude mít na nic žádný efekt, ale to nevadí, jo, tam je vlastně to. Tak zkusíme doprava. Nevidím to moc, že by se mi nabil ten, jak se tomu nadává, ten trubka D20, než dojdu k bossovi, jo, přesně tak, nenabil, jak se dalo očekávat. Hop, na, dali jsme ho? Já myslím, že jsme ho dali. A tamhle, no, jo, dobrý, zabije ho Peeper. Dobře ty. A jdeme dál, jdeme na bose. A je to Fistchilla, třeba ji zabijeme na jednu ránu. No, ne přímo na jednu ránu, ale hodně blízko. A kde jste? Vůbec nic nevidím. Umřete, všichni, doufám. Tohle je vážně zvláštní. Vezmeme si HP up, doplníme si životy a půjdeme dál. Takhle rychlýho Isaaca jsem pravděpodobně ještě nikdy nehrál. A ono to není, no, halbych, kdybych řekl, že to není úplně jednoduchý, protože podle toho, jak to tady hraju, tak to vypadá, že je to naprosto úplně jednoduchý. Ale třeba se to časem stíží, jako třeba tady. I když to na to moc nevypadá. Sice jsme ztratili docela dost srdcí, ale ne natolik, že by nás to nějak extrémně bolelo. A ještě pořád máme dead kartu. Sice si nejsem jistý. Skype. Na Skype jsem zapomněl. Všechno ostatní jsem si stlumil, ale na Skype jsem zapomněl. Dostali jsme hit? Já myslím, že ne. Já myslím, že dobrý. Jsem se bál toho Peeper's Eye, že mi dá damage, ale pak jsem si uvědomil, že jsem to já vlastně, teda ne, že jsem to já, že je to moje. To znamená, že se není čeho bát. Já si úplně nejsem jistý, kde jsme byli. Vpravo jsme byli? Ne. Vpravo jsme evidentně nebyli. Ne, na druhou. Co? To bylo divný. Já jsem si skoro jistý, že jsem mačkal šipku doprava. A on mi střílel doleva, Isaac, teda, respektive. Maggie. Shit. Umřete. Tak. To rozhodně mohlo dopadnout hůř. Asi jako tady to. Bude dobrý. Takhle to bude fajn. Dáme sem. To bylo možná moc smíchu. Jenomže se mi podařilo zabít tenhle jeden room. Ale měl jsem z toho radost. Tak mi to neberte. Tohle může být problematický, když si nebudeme dávat pozor. Když si budeme dávat pozor, tak by to nemělo být zase takový problém. Tak, dobrý. A za ten jeden shop mi to teda nestálo tolik srdcí. A navíc si přesně nejsem jistý. A tady jsme ještě nebyli. Tak už jsem si asi jistý. Protože vím, že tady jsme ještě nebyli. Tak, všechno fajný, všechno fajn. Ale teda krvácíme srdce. Až to pěkný není. Zkusíme tady z něj něco vyhandlovat, třeba nějaký HP up za těch 7 centů. Stejně se mi nechce jít do shopu. Takže to můžeme rovnou aspoň vrazit do něj. A mapa. To bude dobrý. To je jedna. No tak. Budeme to muset obejít. Nedá se tam tudy dostat. Sakra. No a kdybych se o to nepokoušel, tak bych byl na druhé straně.
Wow. Daleko rychlejc. Death Pact, ten nám je k ničemu. Má přidá nám dvě vlastně modré srdce, to je dobrý, ne Death Pact, jenom Pact. Tak to se mi líbí. Adept Part 2, už jsme u mámy. Sakra. Tak opatrně. Opatrně. Tak tenhle room možná šel líp než ten předtím. Já se podívám jenom, jestli máme, ne. Nemáme povolený standardní secret room. Máme povolený jenom super secret room. To znamená, že tam nemůžeme. Nějak se mi nechce jít tam úplně doprava. To znamená, že půjdu tudy. A budu doufat, že moje rozhodnutí bylo správný. Vyplýtváme tady peníze na to. Karta. Chariot. Tak to je docela dobrý pin. Ten si taky rovnou můžu vzít. Skal. Skal nechci. Chci pin. Tak dejte mi pin. Mám všechno? Mám death kartu taky. Necháme tam ten chariot. Asi ho zas tak nepotřebujeme. I když možná na mámu by se nám hodil. Možná se pro něj vrátím. Když tady to bude správná cesta, tak se pro něj vrátím. Wow, tam ten malý pavouk z ničeho nic umřel, ale možná to bylo tím, že ho zabil Steve. Takže žádnou paniku. Když malí pavouci z ničeho nic umřou, tak je to většinou spíš dobře než špatně. A proč? A tohle byla ta. Těhlech bych chtěl víc. Těhlech spectral shotů. Jak to, že to tam nedolítlo? Na co to zaměřuje? Už dobrý. Klíč. Vůbec nepoužívám D20. A to je tím, že jí nepotřebuju. Bum. Ráda, co je tady to? Hangman. To taky nepotřebujeme. Hangman nám na jeden room dovolí lítat, jak jistě nikdo neví. Ne, tam jsem nechtěl. Shit. Naštěstí to nedopadlo špatně. Nestratili jsme ani život. Nevím proč, už jsem si asi myslel, že jsem na konci té chodby. A že můžu jít klidu a v pohodě nahoru, ale evidentně tomu tak nebylo. Tak půjdeme doprava, no. Co se dá dělat? Chariot. Já bych se ho vzal, zkusíme to tady trošku rozprášit. Ne. To je hajzl. Hajzl je to. Death karta tam je totiž úplně k ničemu. Pokud se nemýlím. Evidentně. Evidentně je to prostě jenom deal, který jde jedním směrem. To není možný, jak to, že to všechno odbouchlo se tím samým tím. To nemůžou být přece úplně na sobě, nemůžou být. To mi nikdo nenalhávejte. A tak si máme Cursed Skull, co se dá dělat. Cursed Skull, co se stane, je, když tam máte půl srdce, tak vás to odportuje do předešlého roomu, kde jste byli. Takže doufám, že tahle situace nenastane. Wow, to bylo docela šťastný, to musím říct, že se nám z toho vybyly dvě čestý. Možná. Wow, dokonce dostaneme nějaký srdce z toho. Tak to bylo dobrý, to bylo dobrý použití D20. To se mi líbilo. Tady to je úplně ten samý room, který tam byl předtím. Ale tentokrát jsme ho zvládli bez škrábnutí, takže si můžeme pogratulovat. I když zase na druhou stranu s tolika srdci to bez škrábnutí zvládnout není zase tak těžký. Tak máma by měla být s tím chariotem naprosto bez problémů. A kurňa, to bylo tak zbytečná ztráta srdce tohle. To si nedokážu na ně představit, jdeme si radši Rusted Key, než mít Cursed Skull, protože z mých zkušeností většinou Cursed Skull je spíš špatná věc. Možná proto se jmenuje Cursed Skull. A k tomu srdíčku se nedostaneme. Teď by se nám hodil ten Hangman, ale nikdo po mně nemůže chtít, abych chodil zpátky. Teda klidně to někdo po mně může chtít, ale já prostě zpátky nebudu.
Radši si tady dám půl srdíčka na zdraví. A jdeme. Jdeme na mámu. A mrtvá, mrtvá. Dobrý. Půlko srdce, tak rozhodně to mohlo být horší. Stejně vlastně bychom měli tady skrsecká, bychom měli přesně vememe Polaroid. Speedup si vememe, protože Maggie je pomalá. Pomalá hrozně moc. To znamená, že tohle se nám určitě bude hodit. A asi není moc... moc velká šance, že by... bylo... No a jak se objevil u mě? To je... Ale budeme mít zase, určitě máme Lucky Food, to znamená, že Tears Up, což pravděpodobně je dobrý. Rozhodně, rozhodně to není špatný. Co si budeme nalhávat. A možná můj problém s tím, že dostávám tolik damage, je, protože střílím tak málo. Musím střílet víc. Opakovat to prostě jednu za druhou to tam šít. Já jsem si celkem jistý, že ty bomby na It Lives nebudeme za tolik potřebovat. Takže já jsem to měl sakra D20 note. Tak to uděláme tady. Pokud z toho vypadne nějaký hodně prově... matchstick. Ach jo. Tak matchstick vážně není hodně proviantu. Když to podávám takhle. Takže půjdeme doleva. Vlevo to vypadá dobře. I když se to těžko usuzuje jenom podle strany, ale... stejně. Musíte si vždycky zvolit nějaký cíl. To je důležitý. Pak se vám k tomu cíli líp dostává. Tak tohle rozhodně mohlo dopadnout líp. Ale pravděpodobně to taky mohlo dopadnout hůř. Teďka vůbec nic nevidím. Kde je ten blbej Diglett? Tady Diglett. Bombu si vememe. A... wow. No tak. On mě trefil. A zabijeme ho Cube of Meatem. Tak. Přesně tak. A je tady like a boss. A už jsme tam. Už jsme u něj. Takže vidíte, jít vlevo se vždycky vyplácí. A je tady Loki. Wow. A to, že Loki ho zabijeme na jednu ránu, je hodně velký. Two of Hearts, to se mi moc líbí, to se mi moc líbí, Chariot. A jedeme. Takže dostali jsme se zpátky do hry. Tak zkusíme tady. Dva lasti. Tak to nebylo zase tak hrozný, čekal jsem, že to bude horší, teda bych vám řekl. Friends till the end. Tak kdybych z toho dostal něco jiného, tak bych se rozhodně nezlobil. Zabili ho? Zabili ho. Dokonce ho zabili. Zabili i oni. Arcade, tak můžeme se tam podívat. I když já tady vlastně nic nepotřebuju, co? Možná, kdybych udělal tohle a vyhrál pár věcí a pak zmáčknu D20, tak by se to mohlo proměnit v nějaký užitečný věci. Ale dost o tom pochybuju. Půlku srdíčka, to stejně nepotřebujeme. Ale to je hodně peněz. To je poměrně hodně peněz. Klíč, tak ještě zkusíme tohle. Tak ještě, já chci vyhrát aspoň ještě jednu skořápku. Zase peníze. V podstatě bychom se dostali zpátky na ty peníze, s kterými jsme začali. D20! No, máme tady jednu čestku, to může být cokoliv. Umbilical cord, to nechci. Polaroid je důležitější. Tady to by mohlo být dobrý. Co pak to je? Halt up. Range up. Tak to je taky dobrý. Rozhodně nebudu lhát. A z nějakého důvodu tam vybouchnul i ten slot machine. Myslíte, že už jsem ho dohrál? Asi jsem ho už dohrál. Jiný vysvětlení pro to nebude. Nestrácet zbytečně životy, tam už nemusíme, protože víme, že tam boss není, takže půjdu... Evidentně boss bude zase vlevo. Takže půjdu zase doleva. Kam jinam?
Teda ne tady úplně doleva, ale až dole půjdu. Jo, tady. To bylo docela štěstí, že se ještě nezrychlil ten typan. Tamhle ten. A, dobrý. Range up. Myslím, že range up v tuhle chvíli hodně pomáhá. Poison bombs. Tak to není úplně velký, ale je to hodně dobrý, protože mám dojem, že nám to dokonce přidalo i 5 bomb, pokud se nemýlim. Jako můžu se mýlit, ale myslím, že se nemýlim. Ještě jsme tady získali 2, takže celku dobrý. Se tady rozhodně Demon Judgmentovi nebo Evil Judgmentovi nebo jak mu chcete říkat, nebudeme dávat ty. Jak se tomu nadává? Nebudeme dávat životy, protože jak všichni víme, ve WOOM už to... Wow! Ta moucha ho zachránila tolikrát, až to bylo vážně nepříjemný. Tak já zkusím teďka prostě jenom přežít a nedostat žádný damage. Když budu pořád cílet před sebe a pořád všude kolem sebe, eventuálně bych měl vyhrát. Necháme to vybouchnout, protože tam stejně budu muset. A půjdu se podívat semka, protože tady se válelo srdce. Dokonce celý. Půjdu nahoru vybouchnout z kořápkový etipana, protože tam se taky možná z něj potom bude válet srdce. A navíc můžeme použít D20 znova. A to, dámy a pánové, to se vyplatí. Tak tohle si možná vememe. Tohle taky a tohle taky. A zbytek změníme. A změníme to na co? Na srdce, klíč, paráda. A co je karta? Devil. Myslím, že to nepotřebujeme. A vlastně ta death karta, kterou jsem zahodil, ta vlastně dávala damage bossům, co? Ale myslím, že celkově Chariot bude daleko výhodnější v tomto ohledu, že díky němu dáme bossovi daleko víc damage, zvlášť Isaacovi, což se nám bude náramně hodit. Doufám, že tam nenarazím na Curse of Darkness nebo něco takového. To by se mi nelíbilo. Tak. A boom. Schválně, na kolik rán? Na 3 rány. Já myslím, že Isaac má docela slušnou konkurenci ve mně. Bejt Isaacem, tak bych se docela bál teďka. Já nevím kam. Jako je sice pěkný, že máte mapu, ale když nemáte k mapě kompas, tak jste stejně namydlený. Nebo ne úplně namydlený, ale hodně blízko tomu. Budeme doufat, že bude někde tady blízko, vlevo, a tady evidentně není, ale je tady červený anděl a červenýho anděla jsem myslím ještě neviděl, ale můžu kecat. Magician, tak to nechceme, jako ty střely už máme naváděný sami o sobě, takže si myslím, že další navádění už je lehce redundantní. Zkusíme to. Telepills. Což není úplně ideální. Jelikož jsem tam nechal... A ne, jsem sem vůbec přece nemusel jít. Proč jsem sem šel? Naštěstí se nic nestalo, dobrý. Není to úplně ideální z toho důvodu, že... Stejně se tam budu muset vrátit. Jelikož nás Steam Seal si můžeme vzít. Ale stejně nám bude k ničemu, takže je to jedno. A musím se tam vrátit, už abych to dořekl konečně. Musím se tam vrátit z toho důvodu, že potřebuju... Tady to může být problém. Dobrý. Musím se tam vrátit z toho důvodu, že potřebuju ten... Jak se tomu nadává? Tu kartu. Tady přes ten room se mi rozhodně nebude chtít jít zpátky. Už to vidím. Jo, a já zase tím musím projít. Shit. No, tak dobrý. V tomhle začínám být
poměrně dobrý, abych pravdu řekl. A teď jsem to zakřik. Sakra. Teďka... Jo, oni i prázdný čestky se měněj. To je chytrý. To je chytrý. Co dělá? Tears up. To už jsme jednou měli. Tím jsem si poměrně jistý. A tuhle barvu to nemě... Teď jsem zareagoval. Oni jak splývají ty šedivý spajky s tou šedivou... To bylo něco teda. Takhle rychle člověk zareaguje málo kdy, jo? To jsou... Range up? Můžeme? Proč ne? Tady není boss. A dokonce je tady i prázdný room. Takže tím líp, aspoň tam nemusíme s nikam bojovat. Takže v podstatě už jsou jenom dvě možnosti kam jít. A já si myslím, že... teďka bude tady s tím roomem bude problém. Dobrý. Že to nebude tady vpravo. Protože nikdy to nebejvá. Ta lehčí možnost. A přesně tak. Přesně tak, jak jsem to říkal. Vpravo to není. Jen to tady vyčistí, až na tebe můžu líp střílet. To už jsou dva Bob's Rotten Head, co jsme dostali. To jsme, evidentně jsme byli vážně hodní. Takže poslední. A já si tipuju, že bude tady vlevo. Protože většinou bývá vlevo. Díky, to bylo modrý srdíčko tady od Grody Juniora zdarma, takže za tomu poděkujeme. A je vpravo, to jsem si mohl myslet. Paráda. Poslední typan. Umři. Srdce nepotřebujeme. A jdeme na něj. Haha. Já myslím, že se ho nemusíme bát. A stejně nás sejmul. Hajzlík jedním tím... jak se tomu říká? Beamem. Tak jdeme. Jdeme ukázat Blue Baby. Začet toho loket. Tohle nepotřebuju, děkuju. Nebo než bych to nepotřeboval, nemůžu to používat. No, vezmeme si. Proč ne random TS? To může být zábavný. Range up. Taky se může hodit s tímhle vždycky. A Harlequin Baby. To si úplně nejsem jistý, co dělá. Ale myslím, že něco střílí, takže... Určitě to nemůže být nic špatného, když něco střílí. Dokonce i Rata jsme zabili. Tak to je dobrý. Mr. Boom. Nepotřebujeme. My jdeme tvrdě po Isaacovi. Ne, já jsem se o to stejně spálil, to si ze mě děláte srandu. To rozhodně není fair. To rozhodně nebylo... Wow, triple shot? Vidíte to? To je vážně dobrý. Teď tady si nevím, co jsem měl za ten... Ani jsem si nestihl všimnout, co jsem měl za Tears Effect. Tak rychle jsem je zničil. Random to dělá, mimochodem, kdybyste nevěděli, tak to dělá ten... $3 bill. Že vám dá náhodný efekt na slzy. Tyhle husky... Si nejsem úplně jistý, jestli jsem někdy viděl už. Každopádně už chci, aby byl mrtvej. Co to je za střel divný, že ho to vůbec neničí, vidíte ho? Jak to, že mu to dává tak malý damage? No, poslední mě trefí. Takže tohle, jako obvykle, byla špatná cesta. Jak to tak už bývá. A použijeme Deadmany. Dostaneme kartu. A v ní bude Emperor. Takže, to bylo hodně dobrý použití Deadmany. To znamená, že se podíváme hned na Blue Baby. Sice bez naší... Tohle je dokonce to... těžká verze Blue Baby. Porazili jsme ho bez jakýchkoliv problémů. Wow, tohle byl zábavný run. Na to, jak byl jednoduchý, tak byl hrozně zábavný, protože tam byla ten efekt těch velkých slz, což se mi vážně líbil. Nicméně, pokud máte nějaký zase nápady na vaše custom challenge, tak neváhejte a hoďte mi je do komentu, já si to vždycky všechno čtu a prohlížím si ty, který se mi nejvíc líbí. Tady to mě vážně zaujalo, protože jsem si neuvědomil, že to může být takhle zábavný, než když jsem to zkusil. Dřív jsem to zavrhnul, když jsem to tam viděl, ale teď toho lituju. No vlastně nelituju, protože jsem to stejně udělal. To znamená, že děkuju Bedíkovi 3CZ za tenhle nápad a uvidíme se u příštího videa. Mějte se.